Děkujem, že jste dorazil a nechali nás v tom samotný. A jdeme to! SDH Kovalov! Start máme v pořádku, náběh taktéž. Předek máme odběrný, tady menší problém na trháku a on to dá. Vodičku máme z mašiny. My jsme nejeli na šoulovanou mašinku. Teď to uklidíme po Koválu a poprosíme poslední tým SDA Plesetín. Takže tam máme polovicí šot. To byl asi celý ten problém.